Čau bajkeři, vítejte u nového videa. Dneska využiju takové horší počasí a to, že jsem nachlazený a rád bych vám ukázal, jak vyplétám kola. Vše jsem se v podstatě naučil sám, spoustu věcí odkoukal od táty a dneska najdete i třeba na YouTube spoustu návodů. Tímto videem vám jenom chci ukázat, jak to dělám já. Zdali to děláte stejně nebo líp, je už na vás, klidně hoďte do komentářů a my se jdeme podívat, jak si vyplést kolo. No, co budeme k vyplétání kola potřebovat? Tak samozřejmě ráfek. Tady mám teďka, je to v podstatě takový sjezdový endurový ráfek od Javaxu. Má takový zajímavý profil, celkem i velká šířka. Není teda kališkovaný, takže budeme používat pro jistotu podložky. Ráfek je to svařovaný, takže měl by být opravdu odolný. Není tam třeba lepidlo, ale je to opravdu svařované. Dále tady máme podložky pod niple, samozřejmě náboj. Tady je boostový pro osu 20 mm, takže opravdu co se používají sjezdová kola nebo vidlice, co mají 20 osu. No a pak samozřejmě dráty, které máme tady dva balíčky, jsou tam dvě různé délky, je to zase vůli levé a pravé straně. Takže co se týká výpočtu těch drátů, tak na internetu jdete svý, třeba s APIM a takhle mají různé kalkulačky, kde jste schopni si ty dráty v podstatě spočítat sami. A nebo můžete to nechat odborníkovi, kdy v každém v podstatě cykloservise vám jsou schopni ty dráty spočítat, pokud u nich kupujete materiál, a pak už to vyplétání si můžete v klidu takhle v obýváku vyplést sami. No, tak my se pustíme na to. Takže první si vezmeme do ruky náboj, řekneme si něco k náboji, ať víte, o čem pak mluvím. Z pohledu jezdce takhle máme umístěný náboj ve vidlici, tady budeme mluvit o pravé přírubě, na druhé straně je levá příruba, samozřejmě příruba na kotouč, takže pokud ve videu budu mluvit o levé nebo pravé přírubě, tak alespoň víte teďka, o čem mluvím. Takže mám to tady nachystané, já si trošku předchystávám i ty niple, pokud mám podložky, tak si to zrovna nachystám, nemusím to pak kompletovat, mám to rychlejší, jenom si v podstatě vezmu ten nipl s podložkou, dám tady do toho takového udělátka, vlastně tady se navlíkají niple, je to takový šroubováček pro niple. Vy můžete buď použít, ať se vám to dobře dělá, starší drát, kde si ten nipl našroubujete, tím pádem vám to pak nespadne někde do rávku, nebo ještě někdy lze použít třeba malý šroubováček Torx, kde to prostě nacvaknete a drží to taky, jde to taky. Za mě tohle je nejlepší varianta, nejrychlejší, samozřejmě pak na docentrování se používá klíč. Takže jak budeme postupovat? Vezmeme si náboj, pravá příruba, vezmeme dráty pro pravou přírubu a nastrkáme si obdíru všechny dráty do náboje. Tak mrkneme, jestli máme ob každou díru. Teďka vezmeme ráfek, nastavíme si ventilek, díru pro ventilek naproti sobě. My v tomto případě nemáme asymetrický ráfek, takže díry jsou na střed. Necháme si to naproti sobě, nemusíme řešit strany. Vezmeme si do ruky náboj s tou vyplněnou přírubou. Kdyby jsme na náboji měli nějaký nápis, což tady nemáme, tak bychom si ho v podstatě umístili naproti té díře, takhle do ruky. A čtvrtý drát, to znamená, ten nápis by byl někde tady, a čtvrtý drát po směru hodinových ručiček, ten si vezmeme do ruky a vložíme ho dvě díry po směru hodinových ručiček nebo do druhé díry na tom rávku. Máme ventilek, první, druhá díra. Jo? Zašroubujeme si na pár otáček.
Teď v podstatě potřebujeme všechny dráty z téhle příruby provlíkle dostat do toho rávku, aby jsme si vytvořili takový základ a dobře se nám to pak vyplítalo. Už jsme si určili tu základní nějakou pozici toho náboje vůči rávku, teďka vypleteme celou tuhle jednu stranu. To znamená, jdeme drát po drátu po směru hodinových ručiček, máme to v podstatě 32 děr, ale to vyplétání u 36 je v podstatě úplně stejné. My teďka tenhle drát potřebujeme dostat do 4. díry od tohoto drátu, to znamená 1, 2, 3 dráty necháme volné a do 4. dáme drát a zajistíme niplem. Takhle budeme postupovat, dokud nevyplníme všechny dráty. Tak, tady vidíte, jak to vypadá, jenom takhle okem překontrolujete, zda máte prostě správně ty dráty umístěné a jdeme na další postup. Takže v druhé fázi si otočíme kolo, aby jsme levou přírubu měli k sobě. Natočíme si zase ventilek směrem k nám, nebo od nás, takhle, správně. A najdeme drát, který jsme dávali jako první, což je tenhle. 2 díry od ventilku vlevo. Vezmeme si dráty, které máme určené pro tu levou přírubu. Ty jsme si dopředu teda vypočítali. Ty v tomhle případě jsou kratší, protože levá příruba u kotouče má větší průměr jak ta pravá. Takže vezmeme tyhle dráty a najdeme si tu pozici té díry vůči tomu drátu. V podstatě, pokud si dáme takhle naproti sobě ty dráty a podíváme se přímo nad to, tak je to vždy díra malinko od drátu vpravo, to znamená tahle. My si zase vyplníme celou tu přírubu dráty s tím, že vždycky nám ten drát půjde mezi tyhle dva dráty. Takže takhle si to pěkně všechno vyplníme. Tak, zkontrolujeme vizuálně, zda máme vyplněné obdíru všechny dráty a vezmeme ten první drát, který je mírně vpravo vůči našemu prvnímu drátu a zasuneme ho do té první díry mezi ten náš drát a ventilek. Takhle si zase uděláme celé kolo po směru hodinových ručiček. Každý nový drát dáme vedle toho již zašroubovaného a uděláme si celý výplet. Tak zkontrolujeme si, zda máme ty dráty správně umístěné, tady obdíru, tady vedle každého našeho původního drátu a můžeme jít na další postup. Takže další postup je takový, je to v podstatě taková třetí fáze, kdy vezmeme zbytek drátů z pravé příruby, to znamená pravá strana, pravá příruba, dáme si ji směrem dolů a prostrkáme všechny dráty do volných děr na té spodní přírubě, což je tato. Můžeme si pomoct, tady ty náboje mají takové díry, kdy se nám to snadněji provlíká. Tak, nezbyl mě žádný drát. Teďka si kolo otočíme, aby jsme tu pravou přírubu měli k sobě, to znamená nahoru. Trošku si ty dráty takhle rozčechráme, ať nám nevypadnou zase zpátky dolů. A budeme dráty už křížit.
Takhle si ten náboj skroutíme po směru hodinových ručiček, aby si nám ty dráty trochu lehly. Vezmeme první drát, který je nejvzdálenější od nás a jdeme křížíme přes první drát, druhý drát a třetí drát jdeme spodem a dáváme to ob jednu díru oproti tomu třetímu drátu, který jdeme spodkem. To znamená, tady provlíkáme spodem a tenhle drát necháme jednu díru volnou a do té druhé strkáme. Pro tady ten případ už použijeme naši pomůcku, případně starý drát, aby se nám to líp šroubovalo. My si to takhle provlíkneme a zašroubujeme. Teďka každý drát od drátu, který jsme již zašroubovali vpravo, vezmeme a v podstatě úplně ten stejný postup. Jdeme přes jeden drát, druhý drát. Tady máme třetí. Šup sem. Takhle si uděláme celé kolo. Takže tuhle přírubu pravou máme vypletenou, všechny dráty, co nám jdou zleva doprava, se podíváme, jestli nám ten protější drát kříží spodem, takže si to takhle prostě projdeme, každý drát, jestli máme dobře vypletený. Jo, vypadá to, že všechno máme správně. Nyní si vezmeme zbytek špic, co nám zbyl. Jedná se o dráty, které jsou určeny pro levou přírubu. A úplně stejný postup z téhle strany, to znamená z vrchu ze spod, příruba je dolů. Tak si vyplníme všechny díry, které jsou ještě volné. Takhle zužitkujeme všechny volné dráty a dopleteme si to kolo z té druhé strany. Tak, otočíme, chytneme si ty dráty, zase si je trošku počechráme, ať nám nevypadnou. V podstatě postupujeme úplně stejně jako u předchozí příruby. Dáme si nipl, vezmeme si drát. Akorát tady je to s tím rozdílem, že my křížíme na opačnou stranu. To znamená, jedeme první drát, druhý drát, tady máme třetí. Jo, tady máme první drát, druhý drát, třetí drát, jdeme spodem a tady do volné díry dáváme nipl a šroubujeme na drát. Postupujeme teďka v podstatě proti směru hodinových ručiček, zase jdeme první drát, druhý drát, třetí drát se jde spodem a do volné díry. Tak, máme v podstatě hotovo. Samozřejmě nesmí nám zbyt žádný drát, nipl ani podložka. Čeho jsme chtěli docílit je, potřebujeme tady rovný průsek, já tomu říkám u ventilku, aby se nám dobře dávala pumpa, toho máme. Tady nemáme žádný nápis, takže si teď zkontrolujeme tu pozici, jak jsme určovali polohu náboje vůči rávku, ale tam na začátku jsem vám to v podstatě vysvětlil, že si to nastavíte. Tady to jde krásně vidět, kdyby jsme tady, kde mám prst, měli nápis, tak je to první, druhá, třetí, čtvrtá díra, kterou začínáme tímhle drátem a ten nápis byste měli naproti tomu. Zkontrolujeme ještě teďka to křížení, tady v podstatě ten drát, co jsme teď umísťovali, tak musí jít zase spodem, takže to máme u všech drátů teďka stejně. V podstatě takhle nějak se vypletá kolo, nebo takhle ho vypletám já.
No a v další fázi si ukážeme, jak to centruju. Tak díky, že jste se dívali, doufám, že vám to pomohlo a že si to i sami vyzkoušíte. Není to nic zase tak složitého, takže myslím si, že při troše cviku to zvládne každý. Horší je, bych řekl, pak možná to centrování, pokud nemáte stolici, tak se to na kole dělá malinko hůř, ale i to není zase tak složitá věc. Takže děkuji za zhlídnutí a těším se u dalšího videa, kde si ukážeme, jak to v podstatě vycentrovat. Tak čau.